Tak kde je ten Patrik? Už máme 5 minut natáčet. Vždyť je u toho soudu, kvůli té televizi. No jo. Dároši. Čau. To je to, že jdeš. No jo, ten soused se debil zapomněl na ten soud. A co, je naše? Jo. No super, já se na ní musím pořád dívat. Já taky. Tak můžeme začít. Jo. Vítejte u dalších zpráv TV Neprima. Dnes jsme tu zase my dva. Jak jinak, že? Po krásném úvodu můžeme na první reportáž. Za 2 týdny začne nový pořad Dežoden. Je to taneční soutěž, ve které budou tančit naše slavné osobnosti a každý si vybere nějakého mentála z ulice a bude s ním tancovat. My jsme měli u místa, kde se tato soutěž bude odehrávat včera, našeho moderátora Petra Nazvetra. Tak se na to pojďte podívat. Dobrý den, já právě stojím před zdí, za kterou se bude odehrávat soutěž Dežoden. Za chvíli by se měli tady ukázat slavné osobnosti a vybírat si své totální mentály. Takže já tady mám vítěze Dežoleda Superstar 1 a 2, pana Filipa Flash Varouška. Pojďte, nebojte se. Dobrý den. Prosím, mohl bych se vás zeptat na jednu otázku? No jasně. Je těžké ulovit si nějakého totálního mentála? Ani ne, tady padají přímo pod ruce. Tak vidím, ne mentálové, ale úplně totální mentálové. Tak si seberte toho svého totálního mentála a jděte tancovat, ať vyhrajete. Takže viděli jste, jak se loví mentálové, pro TV Neprima, Petr Nazvetr. Před týdnem se rozdával po letním cvičení. Mnoho žáků čekalo doma mnoho pochval a peněz. Ale některé čekali pohlavky, nadávky a vyhazozbytu. My jsme natáčeli u 2 rodin. U jedné byly samé jedničky, ale u druhé, no, uvidíte sami. Já stojím v bytě, kde žijí 2 sourozenci, bratr Pepík a bratr Josífek. Pepík chodí do 7. třídy a Josífek do 8. Pepíček měl jednu dvojku, ale jinak samé jedničky. Takže mu maminka koupila slíbený nový notebook. Ale Josífek dostal 3 5 a tatínek mu dal za to také 3, ale 5. Takže se podívejte na Pepíčka a hned poté na Josífka. Ahoj mami! Ahoj synku, tak co vysvědčení? No dobrý, dostal jsem jenom 1 dvojku, jinak samý jedničky. To seš pašák a za to jsme tě s tatínkem koupili úplně nový laptop. Jo, děkuju moc, drazí rodiče. Nemáš zač, tak si ho běž synku užít. Jo. Ahoj táto. Čau synu, tak co vysvědčení? 3 5. Vždycky máme 3 reportáže, ale my jsme líní, teda spíš Patrik. Takže sport s naším sportákem. Někdo říká, že nosí 2 trenýrky, někdo zase, že je magor velké. My víme jen, že se jmenuje Pepa. Já jsem se vracel z hor a hned když jsem přijel, tak mi zavolali kluci, aby šel moderovat sport. No tak jsem přijel a jsem tady, takže sport se mnou. Vždycky říkám, že je HC Plzeň 1929 první, ale dneska to řeknu jinak. Plzeňáci jsou první a jestli má s tím někdo problém, tak ať si to se mnou přijde vyřídit. Jo, koně, ještě že mám tu helmu. Ahoj, já jsem Franta, kdo jsi ty? Já jsem kameraman a jestli s tím máš nějaký problém, tak já jdu domů. No, sorry. Takže od severozápadu bude zataženo, zpočátku jde na většině území, občasné sněhové přehánky, v nížinách déšť se sněhem. Ojediné srážky mrznoucí. Odpoledne srážky místy mlhavo. Největší teploty -2 až 2 stupně Celsia. Teplota v 1000 metrech na horách kolem -1 stupeň Celsia. Mírný východní až severovýchodní vítr 2 až 5 metrů za sekundu. To čumíte, co? Na Facebooku nám psali přátelé i nepřátelé, aby jsme udělali prostě něco novýho, ale my jsme nevěděli co.
tak jsme se prostě při fyzice dohadovali, co uděláme. A pak nás napadlo, že se po počasí vrátíme zpátky do studia a řekneme pár vtipů pro zasmání. Kolego, jestli máte nějaký, tak můžete prosím začít. Myslím, že mám jeden. Přijde za jedním pánem paní a ptá se, jestli má nějaké zvířátko. Pán odpoví, že ano, má beznohého jezevčíka. Paní řekne, to je zajímavé. A jak se jmenuje? On se nějak nejmenuje. Dobře, tak jak mu tedy říkáte? Já mu nějak neříkám. A jak na něj tedy voláte? Já na něj nevolám, on by stejně nepřišel. Ty vole, dobrý vtip. No a ty máš nějaký? Jasný. Víš, jak se modlí počítačoví maniaci? No. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Enter. Hustý, ale já jiný neznám. Ty jaký na kameramane? No. Ty vole. A jo, vlastně já si na jeden vzpomínám, ale pak už fakt musím jít. Proč? Já mám výročí svatby. Já myslel, že slavíte v květnu. Aha, to jsem sám nevěděl, ty vole. No tak to mám ještě chvilku času. No ale já ne. Proč? Protože mi umřel dědeček. Aha, no tak kdy? Dobře, já půjdu. Ahoj. Ahoj, uvidíme se u čtvrtých zpráv. Vše, ahoj. 2 týdny. Čau. Čau. Já jsem kecal. Já už jiný vtip neznám. Takže já jdu. Uvidíme se u čtvrtých televizních zpráv. A prostě čau. Ne, až teď. My máme... Vždycky máme 3 reportáže, ale my jsme líní, teda spíš Patrik. Takže sport s naším sportákem. Kdy to už má... Dal se to teď na... Čurin, ty. Ahoj mami! Ahoj, synku, tak co je svědčení? Piči! Ty Rudo, říkej to. Teď. Už? No. Ty to je Tak úplně to tak řekni pojebaný. 3, 2, 1 jako předtím. Takže 3,